Takže ahoj lidi, já jsem Jana Koulová a vítám vás u dalšího videa. Tentokrát je let's play na Good Game Empire a no, asi všechno. Takže tady mám tohle. Celé mě to tady hořlí, protože už jsem to dlouho nehrál. Jako to nevá. Ty krávo. No, to je super. Pravit. Blip, jsem jdu zpátky a. Sakra. Co to stalo? Tak. Dobrý, takže tady mi to všechno hoří. Tady ledové zvětšené se mi zastávat. Tak. Co s tím je? Tak nic, no. Jaké už to je? Tak já to vypnu. Mám tam třeba red krasibo. Tak, krasibo. Zkusíme jedničku. Teda. To samý je to trapný. Red krasibo 3. Tak nic, to je nějaká blbost. Tak já si teda najdu svůj účet. Promiňte, že tam nemám zvuk. Co to načítá? No tady ta kvalita nebude nic moc, ale tak je to z mobilu. Jestli chcete vědět, jaký mám mobil, tak mám mobil Samsung Galaxy S1630, ne, 6310 a no, z to nahrávám. Takže musíme počkat, až se mi to načte. Tady mám, tady mám pár zbraní, ale na jedna Makarov. Dobrý. Ale takhle vypadám pěkně. Čekat. Pasoval. Sakra. Tak koukneme se na mapy. Havel, Kyjev. Taky jo, Kyjev. Tak. Já za červený nechci hrát, ale tak jo. Tak. Píčko. Si jedno. Ok, takže já jsem tu zpět a tak. A teď mám v tom počítači nějaký video, takže se... Hele, tak super, nestihl jsem to. To nevadí, takže se omlouvám za tady tu problikávání té nabídky. Tak jo. Modrý. To je krejt. Tak. Hej, tohle je jaký? Ne, no tak. Sakra. No nic. Ne. Čekat. Bych to...
Takhle mi to vyhovuje. Tak a připojíme se. Počkejte. Takže jsem tu zpátky. Ale ten čurák. Ne, už tyjo, mě se vůbec nevede. Hele, jakmile, když nenahrávám, tak prostě jo, úplně mi to jde, jsem ten master. Teď když nahrávám, hele, tamhle. A teď když nahrávám, tak mi to vůbec nejde, takže já to asi už ukončím, to video. Můj první gameplay. No, gameplay, to se nedá nazvat. Ty krása, už mě to štve. No, super, takže já končím, jo. Takže čus.